Čauky, vítejte na kasinový holce, dneska si spolu zahráme D-Day od No Limit City, já jsem tady na tu hru docela dlouho čekala. Vypadá to dosti zajímavě, já nám to tady akorát trošku stlumím a vrhneme se teda na hru, hraju to teda Majestic Casino, kdo si chcete tady zahrát, tak můžete, já nám tady placenu. Casino je v češtině, ježiš, dvě jsem zase nechtěla, to se uklidníme, jedno stačí. A pofrčíme automatickou hru. Z toho otočení, nebo mohla jsem zase dát 80 a bajit. Ale tak uvidíme, co nás tady čeká, co odemkneme, protože No Limit má vždycky hrozně zajímavý ty bonusové hry a má jich třeba 3 nebo 4. A člověk vlastně vůbec neví, co se tam děje, tak doufám, že uvidíme nějakou válku. Tak, už nám tady letí nějaký Luftwaffe. Máme tady nějakého vojna Ryana. Tak pojďte kucí, ukažte. Jakože ta base game to je hrozná škubačka. Já prostě na ty No Limit City nemám vůbec štěstí. Tak uvidíme co. Ok, 2,80. Tak to se to teda moc teda nepředvedlo. Koukej nám nasypat něco, ale zpátky, ty varo. Poslední dobou mám pocit, že jenom sypu já a že se mi nic nevrací. Tak snad se něco vrátí. No, jedeme. Měli na to promo, ty varo, jakože... Ježiš, takový skrter. Jakože... Cože? Ty vždycky se jakože na tenkém ledě. Taková orlice, ty varo, jakože říská. Brně. No nic, asi to budeme se to rozjet po svém, tu bonusovou hru, ale jako doufám, že to vyplatí. Někdy jo, někdy ne. Zatím jako se nám vrátili tak 2 eura. Takže už nám to schramstlo skoro padičko. To je orlice, prostě. Pořád nic, jo, hele, máme tady nějaké letce, výborně, 35 centů se vrátilo. No tak chlapci, nějakou akci chceme vidět. No, hele, 1, 2 a pojď! No je to tam, tak pojď ještě jednu. Dobře, máme aspoň 3. Organicky. Podívejte na to, jak tady se děje, ne? Čučej. Je to s vám jakože vybrat, jo? Kterýho? Zavřu oči. Aha. Tady to... Wow. Takže... OK. Vybrala jsem si nějaký zbraně a teď to pofrčí. A nic se zatím nestalo. Tak já nevím, co se má jakože stát. Ale dobře, tady něco jsme postříleli. Takže jakože sázím 1 euro a vyhrála jsem zatím 45 centů, jo. Dobře, no. Mám tady nějaký baldy, ok. Přátelé, vyhráli jsme neuvěřitelný necelý 4 euro. Tak jsem dělají srandu, ne? Tyjo, docela. To není možný. Dobrož. Pojď ještě jednou. Ale možná i se 2 orlicema něco dobře, tak ne. Chceme vidět větší akci, teda. Když to vyhrá prostě 4 euro, víš co, jakože... Tululum. To je teda směšné. Ještě... Když se to otevřeli organicky, tak bych jakože čekala, že aspoň, hej, 50 euro, tady ti vrátíme to, co se do toho dala. Ani prdlačku, hele, možná... Já se vůbec divím. Tady jsem se propojila, dobrý, krásný. Vyhráli se skoro víc než v bonusové hře.
No. Nevím teda, pánové, nepotěšili jste mě. Nechám to dojet ještě, kdyby náhodou. No. Nějaký Luftwaffe bychom potřebovali. Tak pojďte, hošo. Hoši, hoši. Trošku války do toho slotu. Ale hudbu to mají hezkou zase, a to nebudu říkat, že ne. I ta grafika je pěkná, ale nic moc se teda neděje. Takže asi úplně nevím, jestli se tady k tomu slotu vrátím. Možná, kdyby nám víc ukázala brusová hra, že jo? Tak ježíško na křižko. Šup, šup, šup. Jo, odlice se tam vždycky mihne. Se prdláčku. No a je to. Takhle nás to pěkně oškubalo. Tak, podíváme se teda, kolik stojí minimálně, jakože future. To je nějaký Neptune Spins. To, co stojí 200, ok, tak to asi dá, no. No tak zkusíme tohle z toho. Takže aspoň máme jako, jakože akci, jo. Tak doufám, že se nám aspoň to pare vrátí. Tak pojď, kapčo. Jo, hele, tak tady máme roku, tak jakože tři pomoci nějaký. Tři funkce. Tak jdeme na to. Zdělaj srandu, jakože... No. Dobře, něco jsme vyhráli. No, to je super. To je ten slot, to super, není prdej pro váleční veterán. Dobře, 15 euro. Pojď, ještě něco potřebujeme, aby se dělo. Tak. Nějaký wildy, ale tady nám to ještě schodí, takže máme tady wildu tři prdky. Něco bychom jako vyhrát mohli, tak tady máme vylodění v Normandii. Tady kluci, ale už běžej. Tady se to už nepovedlo. Někdo přežil, to je Vojn Ryan. Vojn Ryan. Tak, zachraňte Vojna Ryana. Ježiš, to je hrozný. O, jdi mini mani, mo, dobrý, tak, ale pare máme skoro zpátky, tak aspoň nebudu už naštvaná. Dobře, tady nám to střílí, tady to jsem teda nepochopila, co to má být. OK, tak se nám to aspoň vrátilo, tak jsme aspoň viděli nějakou akci a vidíme se zase příště u nějakého pěkného slotíku, papa.